Mostecký kosmetický salon Jitky Jamrichové nedávno navštívila významná návštěva. Byl to mezinárodní exportní manažer pan Rodolfo a protože je z Francie, tak nebudu riskovat, že bych řekl špatně jeho příjmení, ale pojďme ho vyspovídat. Proč jste se rozhodl navštívit právě kosmetický salon Jitky Jamrichové v Mostě? What's the reason? Vždycky se rádi setkáváme s profesionály, kteří používají naši kosmetiku, protože jsme profesionální kosmetická firma. Díky tomu, že se s lidmi setkáváme, tak jim můžeme poradit, pomoci jim a popřípadě i odpovědět na otázky ohledně Thalionu. Jaký máte top výrobek v České republice? Je to Ocean Secrets, je to nová řada, která v sobě ukrývá 100% mořské aktivní látky. Ta působí na všechny známky stárnutí. Tři patentované aktivní látky a tři kyseliny hyaluronové jsou průkopnickou kombinací ve světě kosmetiky. Společně působí, aby pleti dodaly chybějící vitalitu, a to i díky magnéziu, kalciu a dalším aktivním látkám. Jak se tady cítíte? Velice dobře. Češi patří mezi profesionály v kosmetice, v péči o pleť. Znám Čechy, jsou to milí lidé a to je jeden z důvodů, proč sem jezdím. Už jste ochutnal české jídlo a pití? Ano, ochutnal. Jak jídlo, tak i pití. A vždycky to mám v rovnováze. Máte moc chutné jídlo. Chystáte něco nového? Nějakou novinku? Ano, samozřejmě. Jsme kosmetická firma, která působí v 55 zemích po celém světě. Už nyní se zveme do Francie školitele a připravujeme anti-age novinku. Díky tomu budou i novinky v ošetření pleti. Jsme specialisté na tělo a obličej, proto stále připravujeme něco nového a účinného, aby to bylo to nejlepší. Teď už vám musím poděkovat za rozhovor a přeji příjemný pobyt v Česku. Já vám také děkuji a těším se brzy na viděnou, třeba u nás ve Francii. Pokud tedy chcete vyzkoušet některý z produktů značky Thalion, není nic jednoduššího, než zavítat do mosteckého salonu paní Jitky Jamrichové. Určitě i vy budete spokojeni. Pro agenturu JV Press, Vlasta Weber.